Ladies and gentlemen, on behalf of the Center of Historical Performing Arts Collegium Marianum, allow me to cordially welcome you at the final concert of the International Masterclasses of the French Baroque Music Académie Versailles. This year marks the sixth volume of this educational event. Its aim is to spread knowledge of French Baroque music interpretation specifics among students of universities, conservatories, and also among young professionals or pedagogues. Académie Versailles started in 2017 with orchestral workshop. We reconstructed the Louis XIV Orchestra 24 Violons du Roi, that time with copies of unique instruments which were loaned from Centre de Musique Baroque de Versailles. In the following years, the courses offered individual and chamber music training, declamation and pronunciation of French and Italian language, dance and gesture classes with regard to scenic aspects of performance, and of course singing and vocal technique. Last year of Académie Versailles was very special as the world modern premiere of the divertissement Le Retour de Dieu sur la Terre by François-Colin de Blamont was studied and performed. And this year we go back to the origins and focus on playing in orchestra, this time with music by Leclerc, Rameau and Marais. Académie Versailles is being organized by Collegium Marianum as the additional program of summer festivities of Early Music Festival in collaboration with our dear partners, the French Institute in Prague, the Prague Conservatory, and the Centre de Musique Baroque de Versailles. We would like to thank all the partners of this extraordinary educational event for their cooperation and support. Orchestra members are coming from many corners of the world. It's 37 musicians from 4 continents and 16 countries. Under the guidance of the renowned Paul Agnew, concertmaster Lenka Torgersen and wind section tutor Jana Semeradova, they had to create a living musical organism in less than 1 week. And just now we will have the opportunity to hear the result of their efforts and, of course, keep our fingers crossed. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na závěrečném koncertě 6. ročníku mezinárodních interpretačních kurzů zaměřených na francouzskou barokní hudbu Akademie Versailles. Cílem této akce je šíření povědomí o specifikách interpretace francouzské barokní hudby mezi studenty středních a vysokých hudebních škol, mezi mladé profesionály a také pedagogy. Zahájili jsme tuto akci v roce 2017 částečnou rekonstrukcí orchestru Ludvíka XIV., slavných 24 královských houslí. Tehdy se dokonce do Prahy podařilo vypůjčit z Centra barokní hudby ve Versailles kopie unikátních nástrojů francouzských. V dalších letech jsme pak kurzy věnovali individuálním lekcím, komorní hře, výslovnosti a deklamaci francouzštiny a italštiny, tanci, gestice a jevištnímu pohybu a samozřejmě zpěvu a vokální technice. Minulý rok se na Akademii Versailles nastudovala světová moderní premiéra Divertissement, jehož autorem je François-Colin de Blamont. Letošní ročník, 6., je zasvěcen výlučně orchestru znovu a hudbě Jeana-Philippa Rameaua, Jeana-Marie Leclerc a Maréna Maréze. Akademii Versailles připravuje Centrum historických umění Collegium Marianum jako doprovodnou akci festivalu Letní slavnosti staré hudby ve spolupráci s našimi vzácnými a milými partnery, především Francouzským institutem v Praze, Pražskou konzervatoří a Centrem barokní hudby ve Versailles. Velmi všem partnerům děkuji, že jsou s námi a děkuji za jejich podporu.
Orchestr, který za malou chvilku nastoupí na pódium, je složen z muzikantů z mnoha koutů světa. Máme tu 37 hráčů z 4 kontinentů a 16 zemí. Pod vedením proslulého dirigenta Paula Enua, koncertní mistryně Lenky Torgersen a lektorky dechové sekce Jany Semerádové tu necelý týden pracovali a věřím, že se jim podařilo vytvořit flexibilní a fungující hudební organismus a my nyní budeme mít možnost si se přesvědčit o tom, jak jim to šlo a držet jim palce. I wish you a pleasant time with French Baroque Music a přeji vám příjemný poslech.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pater.